Dobrý den, milí televizní diváci. Také pro 25. týden v roce pro vás Dačická televize nachystala nejnovější zpravodajskou relaci. Už měsíc je čtenářům otevřená knihovna Matěje Mikšíčka. Ta se během nouzového stavu stačila přestěhovat zpátky do Pantočkovy ulice, kde celé měsíce předtím vznikalo nové společenské zázemí. Kdo do zrekonstruovaných prostor ještě nezavítal, mohl se přijít podívat na večerní posezení. Teď ve čtvrtek. Původně třítýdenní uzavírka za účelem stěhování z Palackého náměstí do zrekonstruovaných prostor v Pantočkově ulici se kvůli koronaviru nakonec protáhla na čtvrt roku. Knihovna Matěje Mikšíčka už ale měsíc funguje a pro každého, kdo se zatím na přístavbu nepřišel podívat, nachystali pracovnice slavnostní večer ve čtvrtek 11. června. Dneska to je, hlavně teda o přístavbě. Je to o tom, že já tady neustále obtěžuju zastupitelstvo a radu, že podle těch standardů a norem pořád ještě knihovna má málo místa. Ale my jsme si tady docela mákli, takže teď asi dáme chvilku pokoj a jsme rádi za to, co je, a budeme se snažit ten prostor nějak smysluplně využít. Přístavba o rozloze 15x6 metrů vyrostla na zadním dvorku knihovny, mezi stávající budovou a knihovnickou zahradou. Nové prostory knihovna upotřebí už jen kvůli svému fondu. Pro čtenáře spravuje na 40 tisíc knížek. Dlouhodobě knihovna potřebuje další prostory a protože zatím nestavíme novou knihovnu, tak jsme aspoň přistavili tenhle ten kláštýrek a myslím si, že se to povedlo a snad to bude dobře sloužit jak čtenářům, tak nakonec i univerzitě třetího věku, která tady vlastně má svoje sezení a svoje vyučování. Za rozšíření knihovny zaplatilo město z vlastní kasy necelé 4 miliony korun a stavební práce tu probíhaly od loňského června do letošního února. Vedle výstavby nových prostor zbyl čas i na další inovace. My jsme toho využili k tomu, že se vlastně zrenovovaly záchody, objevil se tady nově záchod pro zdravotně postižené a zase knihovna toho využila k tomu, nebo využila toho období, kdy vlastně tady bylo zavřeno k tomu, aby zrekonstruovala a řekl bych vycídila všechny prostory v knihovně. Takže dneska si myslím, že můžeme vidět knihovnu v té nejlepší kondici, jakou kdy měla. Slavnostní představení knihovny obohatilo kulturním zážitkem hudební vystoupení kapely z místní Zušky. Knihovnice napekly a pro hosty objednali i v těchto dnech vzácné jarní počasí. Všechno si to přišel užít slušný počet zvědavců a každý, koho jsme se zeptali, si novou podobu knihovny jenom chválil. Knihovna je krásná, já se přiznám, že sem nechodím do knihovny, jenom občas jsem to byla na nějakém programu, ale mám to v úmyslu. Protože doma už jsem všechny knížky přečetla a po každý novou knížku si kupovat nechci. My jsme přijeli jenom omrknout, dcera tady zpívala, tak my nejsme zdejší. Máte jedinečný pohled někoho, kdo je tady poprvé, jak to na vás působí? Moderně, vkusně zařízený. Hrozně se mi líbí tahle ta vaše knihovna, tahle ta naše nová, vlastně dačická knihovna. Jsem nadšená z pracovníků, kteří to zařídili, a prostě je to úžasný. Hudební doprovod, nádherný, všechno se mi moc líbí. Mně se líbí, jako ten prostor, jak je udělaný. Myslel bych si, že třeba nahoře místo toho štěrku mohla být nějaká ještě tráva, zeleň, ale jinak se mi to jako líbí, velice pěkně to udělaný. No. Moc se mi líbí, taková prosvětlená, dušná, příjemná, moderní. Koukám, že už máte vybráno, co si půjčíte. No, já ráda vařím a hlavně alternativní recepty, takže mě to zaujalo. Jsme rádi, že přišlo tolik lidí, to jsme ani nečekali, a ty prostory vlastně rozšiřují oddělení pro dospělé, takže budou sloužit jako čítárna, studovna, zároveň jako výpůjční prostor a hlavně prostor, kde se vedle nebo po výpůjční době budou konat besedy, přednášky, to, co snad bude naše čtenáře zajímat a co pro ně připravíme. Dačic Ondřej Alexandr Kronika. Už ke 20. červnu zahájí svůj provoz dačické koupaliště. Kvůli koronaviru letos o 3 týdny později než obvykle. Neustále se rozvolňující pravidla umožní návštěvníkům pohybovat se po areálu bez roušek. Některá omezení ale pořád platí, takže vybrané atrakce zůstanou prozatím mimo provoz. Na v pořadí už 14. sezonu si návštěvníci dačického koupaliště museli oproti předchozím letům počkat o 3 týdny déle. Koupaliště vše nachystalo k prvnímu otevření až na sobotu 20. června. Provoz pak bude určovat hlavně počasí.
V současné době je omezená kapacita na 500 návštěvníků a uvidí se, jedná se o rozšíření kapacity, kdy by se rozšířila až na 750 návštěvníků, což je naše maximální kapacita. To znamená, že by se nás pravidla ohledně koronaviru vůbec nedotkly. Na koupaliště lidé nemusí chodit v roušce, mají si ale ohlídat minimálně dvoumetrové rozestupy mezi dekami. Koronavirová situace zatím taky znemožňuje zprovoznit atrakce, které produkují vodní páru, právě kvůli riziku přenosu onemocnění. Nebudou fungovat vodní atrakce, jako je divoká řeka, masážní trysky, chrlič a budeme častěji provádět dezinfekci jak bazénu, tak přilehlých prostor sociálních zařízení, sprch a šaten. K dispozici bude plavcům 750 metrů vodních ploch, z toho 25-metrový čtyřdráhový bazén a rekreační bazén se skluzavkou a tobogánem. Fungovat bude také bazének s brouzdalištěm pro nejmenší a ze zábavy na suchu mohou návštěvníci počítat s beach volejbalovým a s dětským hřištěm. V provozu nebude hřiště na minigolf. Já bych chtěl poprosit návštěvníky, aby v co možná největší míře využívali permanentky, kde si nabijou tu kartu na 1400 korun. Bude to stát 1000 korun, takže budou mít 40% slevu a nemusí čekat frontu u pokladny, akorát přiloží kartu k terminálu a jsou na koupališti. Už asi třetí rok platí pravidlo, že se nemusí ten kredit vybrat v aktuální sezóně, ale může se vybrat v té následující. Vedle vodních radovánek nabízí dačické koupaliště návštěvníkům každé léto také hudební večery. Pokud se situace ohledně koronaviru nezhorší, ani oni nebudou hosté během letošní sezony ochuzení. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Dačický skatepark má nové sportovní prvky. Za 150 tisíc bez daně je tady město nechalo zbudovat teď na jaře. Pro vyžití na kolech, bruslích i skateboardech nabízí dačický skatepark zase o něco lepší zázemí. Od začátku června je tu k dispozici hned 5 nových betonových překážek. Jde o lavičku, slatebox a 3 malé bengy. Všechno radnice nechala instalovat podle potřeby uživatelů skateparku. Do vybavení sportoviště za lávkami vyšlo na necelých 150 tisíc bez daně a všechno hradilo město z vlastní kasy. Prvky do skateparku instalovala společnost Mystic Constructions, která se specializuje zrovna na skateparky. Jinak se o údržbu sportoviště starají technické služby města. Skatepark je volně přístupný sportovcům 24 hodin denně. Dačické základní školy mají za sebou zápisy dětí do prvních tříd. Letos kvůli koronaviru proběhlo všechno bezkontaktně a všechno se povedlo zvládnout taky bez větších komplikací. Jak základní škola Boženy Němcové, tak škola Komenského otevřou od září každá po dvou třídách pro prvňáčky. Zápisy dětí do prvních tříd na dálku zvládli rodiče v Dačicích ve spolupráci se školami na výbornou. Některé děti, u kterých je ve hře odklad, sice ještě čekají na vyšetření v pedagogicko-psychologické poradně. Jinak jsou ale obě školy připravené postarat se v září o každého nového prvňáčka. K zápisu nám přišlo přibližně stejné množství dětí jako v minulém školním roce. Přihlásilo se 57 dětí. Z toho jsme přijali 47, 10 dětem byl povolen odklad povinné školní docházky, takže budeme otevírat dvě první třídy, jednu s 24 žáky, druhá třída bude mít 23 žáků. Podle toho, jak jsme napočítali, tak to vypadá na 44 dětí na nástup, jestli to takhle bude fungovat, takže ty dvě třídy. Takže ten směr, kterým to teď už funguje delší dobu, to znamená ty dvě třídy Ačko, Bčko, pro nás výborný, 22 dětí. Takže potom, i když tam máte potom v těch třídách nějaké komplikovanější děti, které tam budou, vypadá to, že v každé třídě bude jeden z asistentů pedagoga, tak i v téhle té skupině potom ten asistent s tím pedagogem můžou výborně s těmi dětmi pracovat. Obě školy nabídnou dětem po prázdninách taky novinky. Nová škola opravuje knihovnu a učebny na druhém stupni a fungovat tu začne i nový výtah, díky kterému bude školní areál už zcela bezbariérový. Základní škola Komenského představí dětem zcela novou přístavbu. Jedna z novinek je, že díky přístavbě budeme vařit. My jsme doteď nevařili, tak teď máme v podkroví kuchyňku, takže jsme si doplnili školní vzdělávací program o kuchyňku, o vaření, takže nejenom pracovní chova ve smyslu pěstitelství a dílny, ale ještě taky vaření, takže to je jedna věc. A druhá věc, no vzhledem k tomu, že máme opravdu velké prostory nebo hodně místa právě na ty jazyky, tak budeme dělit na menší skupinky, co se týče jazyků, aby děcka opravdu mohly intenzivně procvičovat, protože v tom
jazyce je nejdůležitější komunikace. Určitě mohou rodiče i žáčci počítat s tím, že si budou moct vybrat i ze spousty volnočasových aktivit, ze spousty kroužků. Samozřejmě jsme rádi, že i v tomhle následujícím školním roce bude pokračovat projekt Děti do bruslí, takže hned na podzim na prvňáčky a i na druháky bude čekat 5 lekcí bruslení na stadionu v Telči. Nová škola ještě před začátkem prázdnin chystá informativní schůzku pro rodiče budoucích prvňáků a na staré škole navíc proběhne ještě neformální setkání s dětmi. Takový zápis po zápise, během kterého se budoucí prvňáci setkají s učitelkami a odžijí si všechno, co by jinak dělali na běžném zápise. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Veřejná sbírka na pomoc v boji proti koronaviru běží na Dačicku už půl druhého měsíce. Za tu dobu sem obyvatelé přispěli dohromady 20 tisíci korunami. Část peněz už našla svoje využití. Radnice za ně nakoupila materiál na šití roušek a hlavně bezkontaktní teploměry do městských zařízení. Vedle roušek, štítů a rukavic patří k bezpečnostnímu vybavení kvůli koronaviru taky bezkontaktní teploměry. Ty používají třeba ve školách na měření teploty žáků během dobrovolné výuky. Právě do obou dačických základních škol a na všech 6 pracovišť mateřské školy nakoupila radnice bezkontaktní teploměry díky darům z transparentního účtu. Své pomocnou sbírku pro občany od občanů rozjela radnice na začátku května a za tu dobu se od více jak 20 místních vybralo kolem 20 tisíc. Teploměry, které kromě škol a školek město nakoupilo třeba taky do místního muzea a galerie nebo do knihovny Matěje Mikšíčka, stály na 15,5 tisíce a další 2 tisíce korun ze sbírky už město použilo taky na nákup materiálu pro šití roušek. Mobilní hospic Sdílení začal z Telče vyrážet do rodin umírajících lidí už v roce 2007. Za tu dobu usnadnil odchod ze života stovkám nevyléčitelně nemocných a pomohl i mnohem většímu počtu pečujících a pozůstalých. Protože hospicový tým pravidelně zajíždí za klienty taky do Dačic, dostal od města příspěvek. Telčský hospic Sdílení zajíždí do domovů umírajících lidí po Jihočeském kraji a Vysočině už 13 let. Jenom na Dačicku usnadní každým rokem odchod ze života desítce nevyléčitelně nemocných lidí. Proto i letos dostane od města finanční příspěvek. 80 tisíc z dačické kasy použije hospic na zajištění služeb a provozu. Vedle zdravotnického týmu, který je připravený do rodiny vyrazit kdykoliv je to potřeba, a to například i v noci, zajišťuje Sdílení taky psychologické a duchovní služby. Pro věřící má hospic nasmlouvanou spolupráci s kněžími a nejenom umírajícím, ale i rodinám třeba během truchlení pomáhá psychoterapeutka. Hospic nabízí i poradenství od sociální pracovnice ohledně dávek, na které má rodina v těžké situaci nárok, a k dispozici je i půjčovna kompenzačních pomůcek. Polohovací postele, chodítka nebo pojízdné toalety pomůžou domov umírajícího předělat na malou soukromou nemocnici se vším, co nemocný člověk potřebuje. Nejbližší muzejní čtvrtek zaujme hlavně asi každého, kdo někdy přemýšlel o pouti do Santiago de Compostela. Po známé poutní cestě se totiž už vydal František Talíř. O zkušenostech a zážitcích bude mluvit 18. června. Rád bych vás pozval na přednášku v rámci muzejních čtvrtků, která proběhne 18. června od 18 hodin na nádvoří Státního zámku v Dačicích. Přednášet bude František Talíř o své poutní a řekl bych i životní cestě do Santiago de Compostela. František je výborným vypravěčem a věřím, že vás svými postřehy a zajímavostmi určitě zaujme. Tak neváhejte a přijďte se za námi podívat. Sobotní odpoledne v Dačicích patřilo dětem. Členové místního sboru dobrovolných hasičů spolu s mladými hasiči připravili u své zbrojnice 8 zábavných stanovišť a nechyběla ani ukázka požární techniky. Počasí se vydařilo a akci si nenechali ujít desítky dětí. Za splnění úkolů na ně čekala sladká odměna. Dětský den připravili dobrovolní hasiči z Dačic v areálu kolem hasičárny na sobotní odpoledne. Oblíbená akce se tu konala už po druhé. Mladí jsme s ní začali, mělo to velký úspěch. Zase jsme si říkali, že to děláme tradičně, že to budeme dělat každý rok kolem toho června, začátkem června. A doufáme, že jasně kdo přijde, nám bude přát počasí. Zaměstnali jsme děti, protože tady máme hlavně děti. Obci jsme slíbili, když nám postaví novou hasičárnu, že založíme
kroužek pro děti. Dětí mám 21. Připraveno bylo 8 soutěžních stanovišť, která obsluhovali právě mladí hasiči. To je stanoviště, že se tady vezmou pruty a chytají se ryby a dostávají za odměnu lízátka. Tady se dělá, že tady se stříká ze žberovky, hasí se do okýnka, dostanou tady bonbony a nebo pití. Kromě toho se střílelo ze vzduchovky, skákalo v pytli, děti jednou rukou skládali sirky do krabičky, házeli kroužky nebo plnili sklenice vodou. Nějaký jsme se snažili obměnit, něco je jakoby novějšího, ale zase jsme to nějak zkusili nějak zpestřit, takže něco je novýho. A o co třeba je největší zájem nebo byl v loňském roce? Džberovky, ty byly jakoby topka a ještě střílení ze vzduchovky, tak to má velký úspěch vždycky. Kroužek mladých hasičů v Dačicích funguje druhým rokem. Snažíme se dětem vysvětlit hasičskou techniku, snažíme se jim ukázat různé techniky, vázání uzlů třeba, cvičíme s nima požární útok, na kterým jezdíme potom na soutěže a letos bude i nějaká bedna, aby jsme dostali nějaké medaile. Loni to byla taková příprava teprve, letos chceme zabojovat. Letos plánujeme taky s dětma soustředění, kde se budeme zdokonalovat v požárním útoku. Taky se snažíme samozřejmě s děti zdokonalovat v požární technice a ochraně. Počet dětí se zatím nebude navyšovat, i když zájemci jsou. A není se čemu divit, mladé hasiče to v kroužku baví. Mě moc baví běhat rychle, s prounicí. Přihlásil mě taťka a jsem tu 2 roky. Jsem tady skoro rok a baví mě tady nejvíc běhat s vodou. Všechno, co se děti v kroužku naučili, se pokusí zúročit na soutěžích v požárním útoku. Letos na podzim jednu uspořádají dokonce přímo v Dačicích. Termín ale zatím není stanovený. Z Dačic, Lucie Váchová. Reportáží z hasičské zbrojnice se s vámi pro tentokrát rozloučím. Užívejte jarních dnů a s dalšími dačickými zprávami můžete na obrazovkách naší městské televize počítat 19. června.